Tak dovolte, abych vás přivítal oficiálně na dnešním 9. ročníku společnosti Havel Internet SRO, 9. ročníku Havel Golf Cup Memorial Petra Halfara v Ropicích. Společnost Havel, vidíte, jak umí nejenom zorganizovat samotný turnaj, ale i počasí. Oproti včerejšku, jak nám krásně vyšlo. A hned v úvodu bych kromě této společnosti i za tuto společnosti poděkovat partnerům turnaje a vyjmenovat je, což jsou společnosti Caldera Spas, Best of British Cars, Boutique Gourmand, Laura Coffee, Vinařství Nosrety, Rumoko, Ochutnávka Rumu, Olís, Ugo, Čerstvé Juicy, Kofola, Removská a Přerovské pivovary. Tolik poděkování na úvod a předávám to hlavní slovo jednateli společnosti Havel Internet SRO Pavlu Halfarovi, aby vás přivítal. Tak, krásné dobré ráno. Já jsem moc rád, že jste si zase po roce udělali čas a zavítali jste na náš golfový turnaj. Počasí opětovně výzva. Zažili jsme tady za těch 9 let už všelico, dneska to bude opětovně zajímavé. Já budu rád, když nezmoknete alespoň prvních 9 damek, když to bude celých 18, bude to téměř neuvěřitelné, vzhledem k tomu, jaké předpovědi za poslední dny byly na dnešní den. Byl bych velmi rád, abyste si dnešní turnaj užili. Myslím si, že je hřiště v naprosto perfektní kondici, takže se máte na co těšit. Je trochu podmáčené, protože poslední dny pršelo, ale to se nedá nic dělat. Je to hra venku a je to součástí golfu jako takového. Díky, užijte si hru a budeme se tady vídat. Uslyšíte to několikrát, uslyšíte to i od rozhodčího, to důležité. A změna oproti loňskému roku je, že opětovně je povinná přestávka po odehrané 9. a 18. jamce, akorát se ta přestávka nebude odehrávat vepředu před vchodem do klubovny, ale tady na terase. Zapamatujte si to, i kdybyste hráli 9. a 18. jako první, tak po ní vždycky následuje povinná přestávka. Je to proto, abyste se nemačkali na hřišti, je vás dneska relativně hodně, abyste si to užili, abyste se tady občerstvili a nestáli jste zbytečně na hřišti, když můžete stát tady a ochutnávat rumy, sýry a další dobroty. Díky moc.
We'll be right back.